Tak, ahoj všem, máme 59, tak počkáme ještě 2-3 minutky a pak to rozjedeme. Já jenom, Libore, jestli by se když tak mohla podívat, protože mě to třeba z mobilu nešlo, jo? Že to chtělo nějaké heslo, takže možná jenom zkontrolovat, jestli náhodou tam není nějaké omezení, jako by u tebe, jako u hosta, protože já jsem se třeba přes mobil nedostala, že jsem musela přes počítač. Tak já se ještě Káďa Zkus to podívám. zkontrolovat, no, jestli tam, možná je to jenom z mojí strany, jo? Jenom aby tam nebylo, jako aby se dostali lidi, no. Já jsem ty hesla cíleně tam rušil, že ono to jako samozřejmě nabízí někdy automaticky, ale u těch všech událostí by to mělo být nastavené stejně. Ještě to zkontroluju. No a říkáš, že z jiného přístroje, že ti to šlo dobře. Mělo by to být v pořádku. Není tady vyžadovaná žádná autorizace. Ani tady ve waiting roomu se nám nikdo nehromadí, takže si myslím, že je to nějak pořád. Tak, dáme tomu ještě minutku. Tak výborně, 18 hodin a 3 minuty, já si myslím, že můžeme zvolna začít. Káťo, chceš něco říct takhle na začátek? Já bych vás tu všechny chtěla přivítat. Jsem moc ráda, že pořád s náma pokračujete. A jinak ty videa určitě víte, že jsou potom případně, kdybyste to chtěli s někým sdílet, tak jsou dostupné vlastně na kanálu YouTube Fakulty sportovních studií, plus rozhovor s Davidem Venclem je i na kanálu YouTubeovém Code of Life.
Takže určitě vím, že jsem se včera dívala, že se to dodatečně pustilo docela dost lidí, že tam byly vysoké čísla, tak jsme rádi, jestli se vám to líbilo a doufám, že se vám bude líbit i dnešní přednáška a asi ať to nezdržuju, tak předám Liborovi slovo. Díky, Káťo, za úvod. Já ještě doplním, ty videa budou i ostatní, budou vlastně na tom YouTube Code of Life, stejně jako je tam teďka to první a právě ten rozhovor. A co se týká dnešního setkání, tak já bych ho rád udělal víc interaktivní, aby jsme vlastně si popovídali i víc spolu, takže tady mám zase klasicky připravenou prezentaci a nějaké triky a hacky, ale budeme to teďka víc prokládat tou interakcí, protože teďka, jak jsme předpokládali, tak tím, jak ta série webinářů pokračuje, tak už je nás tady méně než na začátku. Na začátku v tom vlastně v té úplně první Zoomové přednášce, když jsem se díval, tak tam bylo v jednu chvíli 350 diváků, takže tam bychom si asi skupinově moc nepopovídali, ale dneska je nás tady, myslím si, rozumný počet, teďka tady eviduju 24, takže to můžeme udělat interaktivně, jsme taková víceméně seminární nebo workshopová skupina. Já nám tam pustím prezentaci, a aby jsme to odstartovali a za chvíli si položíme první otázky tématu. Takže zašéruju. Tři, a jsme tady. Dneska máme už čtvrtý díl našich webinářů o chladové terapii. Ten předcházející díl, jak Káťa zmiňovala předtím, tak bylo ve formě rozhovoru s českým rekordmanem Davidem Wenzlem. A ještě než tato vlastně celkově šestidílná série skončí, tak nás jeden rozhovor s tajemným hostem čeká. Bude to s hostem, který je velmi zaneprázdněn a budeme ho pouštět ze záznamu a já s ním ten rozhovor budu natáčet tuto sobotu, takže to bude velmi aktuální. A dneska se podíváme v tom našem čtvrtém díle na to, jak přidávat intenzitu otužování nebo chladové terapie, aby jsme se v případě zájmu dostávali čím dál tím do vyšších pater otužilosti a možná z určitého pohledu i výsledku, které nám chlad může přinést. Na úvod, asi jako vždycky, tak kde jsme se to vlastně odstli, tady tuhle tu šestidílnou sérii webinářů, tak vlastně probíhá na sportovní fakultě Masarykovy univerzity, podporuje ji IFMSA, který je také spolupořadatelem vlastně asociace nebo studentů medicíny a naše, řekněme, náš projekt a firma Code of Life, kterou jsem spolu založil asi před 2 roky a společně dohromady přinášíme právě tady to téma, jak přidávat, proč přidávat a jak na to v chladové terapii. Takže teďka z začátku si uděláme takové krátké diskuzní okénko a já bych se vás rád zeptal, jakou formou se teďka otužujete, pokud se otužujete a jakým způsobem třeba tu intenzitu postupně navyšujete, pokud k tomu dochází. Můžeme to udělat i konverzačně, komunikačně, takže pokud někdo si budete chtít vzít slovo, tak klidně můžete zapnout mikrofon a něco říct. Pokud bychom se tím dostali do nějakého příliš organizačního chaosu, jak to budeme nějak strukturovat, ale zkusíme to teďka podobně, jak jsme to nedávno dělali u přednášky na Newton College. Kdo chce mluvit, tak prostě mluví. Uvidíme, jak to dopadne. Takže aktuální otázka je, jakou formou se otužujete a jak přidáváte intenzitu, když ji chcete vlastně přidat, když to chcete mít intenzivnější. Tak já asi začnu, já vložím do diskuze svůj zážitek. Pro mě hraje asi největší roli ten čas, že prostě jakoby si stanovuju delší dobu, kterou třeba pod tou studenou sprchou vydržím. Nebo jak velkou část těla vlastně pod tou sprchou jakoby zvládnu, když to tak řeknu. Že už to nejsou třeba jenom nohy, ale je to celé tělo. A když už zvládnu celé tělo, tak jakoby přidávám čas, že třeba nevydržím půl minuty, ale vydržím třeba těch minut 5.
Super, super. Káťo, jak dlouho to takhle už děláš? Já se musím přiznat, že nejsem úplně jako správný příklad. Já to nedělám úplně pravidelně. Já mám občas takové jako návaly, že chci být hrozně aktivní a začít se extrémně otužovat a občas prostě na to nemám náladu. Ale víceméně bych řekla tak měsíc. Dejme to, no. Jo. A myslím, že někdo napsal teďka do chatu. Vidíš to? Když to tady přemluvím, tak to uvidím. Díky za zprávu. Tak já možná... Ano, tak to. Výborně, super. Takže díky, Káťo, za sdílení po hlase a já přečtu zprávičku, kterou vidíte i tady na obrazovce. Od první přednášky dávám nohy a ruce do kbelíku, vodu zatím chladíme na balkóně na začátku 1-2 minuty, teď i 5 až 8. Skvěle, mám velkou radost, že tady ty naše setkávání tak mají praktické výsledky, takže je skvělý, že jste se vlastně dostal, nebo že jsi se dostal od 1 až 2 minutek k 5 až 8, to je vlastně za těch pár týdnů, které uběhly od toho prvního setkání, tak super postup, výborně, že aktivně prodlužujeme čas. Tak, Vojta píše, ledové sprchy a ubírám postupně oblečení, když jdu na procházku. Skvěle. Taky metoda vlastně z druhého webináře, který byl věnován otužování se na vzduchu. Ten je velmi, velmi užitečné a třeba zatím o něco méně výdané formě proti koupelím po ledových jezerech. Tak, Katka říká, každý den ledová sprcha, přidávám plavání v lomu, teď i 3x týdně. Výborně, výborně, Katka. Bavíme se o otužování už nějaký ten pátek, 3x týdně je velmi, velmi intenzivní, takže doufám, že vám to takhle dobře slouží. Super, super, každý den ledová sprcha. Tak, Katka píše, bazén už půl roku, že to už je dlouhodobější zkušenost. Klidně, Jitko, jestli chceš doplnit třeba kolikrát týdně nebo co v tom bazénu děláš, tak určitě taky budu rád. Tak jestli můžu, tak já to teda doplním slovně. Dobře. No, tak dá se říct, že jakože ze začátku to bylo takový spíš kratší, že jsem se jenom ponořovala do té vody. Pak už to začalo být takový jako příjemnější, samozřejmě byla zima, ochlazovalo se, tak jsem trošku ubrala na té intenzitě, protože jsem cítila, že to tělo dostává trošku jako zabrat s tím, ale vlastně teď zase na, že jak se to otepluje, tak teď to má kolem 8 stupňů, vydržím tam už 5-6 minut, je to úplně paráda, že prostě mohla bych tam malem pít kafe, bych řekla, jako nemám pocit, že mě to nějak studí a tak, takže je to, a otužil se tak, dá se říct, 3x, 4x týdně. Výborně, 3x, 4x týdně, takže popisuje, že v nějaké fázi ti to přišlo, že to velmi vlastně intenzivní. A teďka už by si tam mohla dávat kávičku. To je určitě skvělý přirovnání, přesně když se v tom cítíme už úplně na pohodu tímhle tím způsobem, tak to je skvělá fáze, to je to, kam se chceme dostat. Super, díky za sdílení, výborně. Takže tady se můžeme vlastně od kolegů a kolegyň inspirovat, je velmi zajímavé pozdílet ty zkušenosti. Janka píše ráno studenou sprchu a pak pokračuju kostkou ledu. Wow, ledová kostka. Další z metod, které jsem prezentoval tady na webinářích. Petr píše 2x denně ledová sprcha dokonce. V zimě asi 3 minuty, v létě 5 až 6 minut. V létě na horách rychle tekoucí řeky. Že Petře, ty jsi evidentně velký zastánce otužování, tak vidím intenzivní režim a i horské rychle tekoucí ledové bystřiny, výborně. V rámci toho našeho dnešního tématu, tak my si řekneme pár věcí o tom, jak tu intenzitu navyšovat v různých podmínkách, ale každý vlastně individuálně v tom způsobu otužování, který jste popsali, i třeba vy, kteří jste nepopsali, tak každý máme ten nějaký svůj způsob, u kterého nám
řekněme, už tak trochu víme dopředu, že jak bychom ho, nebo když bychom ho chtěli zintenzivnit, tak jak na to. Samozřejmě přidávání té doby, které jsem v těch daných chladových podmínkách, tak je jeden z možných kroků. Ukážeme si tady několik dalších, aby jsme si vlastně dali zase další možnosti. Stejně jako mě těší, že jste zmiňovali ledovou kostku, ledový kbelík, tady ty metody, které jsou méně tradiční, tak si ukážeme pár metod, ať už víc nebo méně tradičních, které můžeme použít. Začneme ovšem u jedné metody, která velmi tradiční je, a to je ponor do ledové vody. No, ponor do ledové vody je zajímavý tím, že pokud se tam nehýbeme, tak vlastně můžeme velmi dobře přijít sami k sobě a je to velmi zajímavá forma až meditace nebo psychohygieny. O čem se mluví málo, tak je vlastně způsob toho ponoření nebo respektive části těla, které tam ponoříme, protože pokud chceme intenzitu doopravdy přidat na, jsme se chtěli ponořit na nějakou nejvyšší míru intenzity, tak já osobně se nořím třeba až po bradu nebo po uši, to je úplně pokud vynecháme hlavu, nejintenzivnější forma, jak vlastně na ten ponor, protože v praxi jednak trapézy velmi reagují na chlad určitými mechanismy, nevím úplně přesně, jak to funguje. Hádám, že to souvisí s funkcemi hnědého tuku, který se vlastně nachází v horní části zad, hrudníku, ramen a právě na krku. Proto můžete sami vyzkoušet, že když se ponoříte jenom po hrudník, řekněme po jeho horní část, ale trapézy nebo horní části ramen necháte venku, tak je ta ledová voda, ve které jste vlastně mnohem snesitelnější, než když se ponoříte třeba i s krkem nebo třeba i po bradu právě. Takže vlastně mírou ponoření tady té horní části těla si můžeme regulovat tu celkovou intenzitu. A pokud bychom se chtěli dostat k nějakým jednodušším možnostem, respektive pokud bychom chtěli přidávat z určitého bodu, tak nejjednodušší je začít zase zlehka, začít s částečným ponořením. Tady na tom předcházejícím obrázku vlastně kolegyně Veronika se zatím noří, takže nejde tady v tomto případě o jakoby, řekněme, nějakou částečnou formu chladové terapie, ale vlastně i tak to může vypadat, že se ponoříte vlastně do poloviny těla, nebo jenom částečně, tak aby bylo vlastně kam dál přidávat. Zase to navazuje na tu filozofii, kterou jsem prezentoval už vlastně na tom prvním webináři, a to je, začínáme zlehka, přidáváme postupně dál. Takže jedna možnost je udělat si tu seanci chladové terapie velmi intenzivní a ponořit se do ledové vody až po uši. Druhá možnost je naopak, jako třeba tady Johnny na obrázku, udělat si z toho takovou pohodičku a vlastně do té vody ponořit jenom část těla. Mluvil jsem o vlastně zanořování nebo vynořování té horní části těla, jako jsou, já nevím, jestli to teďka půjde vidět. Vidíte tady ten můj kurzor, kam ukazuju? No, vidíme. Výborně, tak to jsem si chtěl jenom ověřit, děkuji. Takže když vlastně pomineme nebo probrali jsme tady tuto část těla, jsou ještě další, řekněme, části těla, které velmi intenzivně ovlivňují to, jak se cítí vlastně ten zbytek těla. To bývají samozřejmě ruce, no a bývají to i nohy. S tím, že pokud my vlastně těm rukám a nohám zamezíme kontakt s tím chladem a vlastně vystavíme chladu jenom zbytek těla, tak v té ledové vodě, pokud je to voda, tak vydržíme mnohem déle. Takže pokud si tu intenzitu zase chceme přidat, tak určitě nohy a ruce jsou součástí toho tréninku. Kdybychom ji naopak chtěli ubírat, tak používají se třeba různé gumové vlastně takové ponožky nebo rukavice, které chrání od chladu, které většinou
Když je používáme, já je doporučuji buď na úplný start tréninku, spíš pro lidi, kteří se s chladem třeba chtějí seznamovat ještě postupněji nebo nemají vybudovanou takovou důvěru, nebo pokud je třeba o starší lidi a tak dále. Postupně doporučuji určitě odložit a naopak přidat intenzitu právě tím, že otužujeme i tady ty konce končetin, protože oni vlastně pomocí krevního oběhu i souhry nervů, tak pomáhají otužovat se i velmi dobře zbytku těla. Pokud zase vidíte někoho, kdo má třeba ruce z té vody venku, tak je dobré vědět a možná spousta z vás to zkoušela. Je to výrazně jednodušší, takže pokud se někdo ponoří po krk, ale nechá si venku ruce, tak vlastně cítí mnohem menší zimu, než by cítil nebo cítila, když ty ruce dá dovnitř. Teďka, než se dostaneme k další fázi vlastně lokálního postupného přidávání, tak já bych se zeptal, když jsme mluvili tady o těch částech těla, tak jestli a jakou zkušenost máte tady s, řekněme, využíváním tady těch triků nebo heků, co se týká rukou, nebo třeba té horní části nebo oblasti těla, o které jsem mluvil, jestli s nimi nějakým způsobem aktivně pracujete, jestli třeba necháváte ruce ve vodě, nebo je máte mimo vodu, jestli se noříte právě třeba po hrudník nebo až po krk, jakým způsobem třeba u toho celotělního ponoření, pokud ho cvičíte, tak jakým způsobem tam pracujete právě s tou intenzitou. Můžete zase buď napsat tady do komentářů, anebo se klidně odmutovat a říct to nahlas. Tak třeba já teda začínám tak, že jdu do té vody, vlastně jsem ponořena asi po pás, dám si tak jedno, dvě kolečka, abych se tak jako kdyby adaptovala na tu vodu a pak se teda ponořím až po ten krk a plavu. Výborně. Takže se dostáváš vlastně od toho postupného noření vlastně po pás až k plavání, což je ještě o něco intenzivnější forma, než tam být vlastně nehybně, co se týká tvorby tepla. Možná ještě pro zajímavost, ta aklimatizace, kdy si tam popás, ti zabere jak dlouho? No už je to celkem krátký, jako dá se říct, že by mi asi nedělalo i problém hned se ponořit a plavat, ale spíš jako se to snažím prodýchat, aby to pro to tělo bylo takový jako příjemnější, no. Ale říkám, nadám si tak dvě kolečka a pak jako se tak ponořím, no. Že to je určitě velmi dobrý bod, že vlastně by se asi mohla už teďka na své úrovni otužilosti tam vrhnout naraz a prostě plavat, ale jak říkáš, chceš, aby to bylo pro to tělo jemnější, postupnější, takže i teďka vlastně dodržuješ to řekněme, zahřívací kolečko nebo dvě kolečka, i když vlastně vnímáš, že jsou čím dál tím kratší. Kdo další máte nějakou poznámku, ať už tady do chatu a vidím, píše Irča, tak sprcha celé tělo, ponor jsem ještě neskusila. Určitě není to potřeba nikam hnát, pokud vás třeba ponor neláká, tak není to jediná forma. Tady vlastně u sprchy můžeme pracovat s těmi konci končetin na horní části těla, ještě trochu to dneska zmíním. Tak Katka píše, já tam musím vlézt rychle, celá. Když se zastavím s vodou po pás, musím se pak dlouho přemlouvat, abych pokračoval. Že to je určitě dobré znát sebe sama, skvěle, jak píšete Katko, tak vlastně každý to máme jinak. Když to vnímáte tímto způsobem, tak samozřejmě pozorujete se, říkáte, že je to pro vás takhle jednodušší. Že to je určitě taky důležitá součást znát sami sebe, protože všechny ty metody jsou nějaké možnosti nebo návody, ale my se potřebujeme znát se a vyzkoušet, co nám sedí bez nějakých, řekněme, dogmat. Jirča píše, ponor bych chtěla zkusit, ale sbírám odvahu a nevím, jak do studené vody poprvé vlézt. Smajlík.
Můžu to zkusit třeba právě v volitelném kurzu otužování, který bude probíhat na Masarykově univerzitě. Je vždycky o něco jednodušší se tam poprvé ponořit ve skupině, ideálně v skupině, která vlastně je podporující na obě dvě strany, nejenom na to, aby jsme se ponořili, ale i dokáže nějakým způsobem respektovat tu zdravou míru a nesoutěží členové mezi sebou, jak to občas v některých skupinách bývá. Lukáš píše, zkoušel jsem ponor asi na 3 minuty v tekoucí řece, avšak asi po 5 dnech jsem chytl na 24 hodin jakoby chřipkové příznaky. COVID to nebyl v závorce. Nevím, či to mohlo být spojené s otužováním. Spojené to být může, záleží, jak se na to díváme. Někteří terapeuti by vám řekli, že to může být nějaký taky léčebný proces, že v tom těle vlastně se něco děje, to tělo se potřebuje pročistit. Jak říká, čtu, píšeš tady 24 hodin, což je vlastně velmi krátká doba, takže občas se takové případy stávají, máme za to, že to tělo vlastně s něčím bojuje a je díky té chladové terapii schopno vlastně se toho rychleji zbavit. Pojďme se podívat o krok dále, klidně, jestli máte ještě nějaké sdílení, tak v průběhu napište do chatu, dostaneme se k němu. Taková malá poznámka, slýcháváte to ode mě často, ale doopravdy to postupné otužování má něco do sebe a má něco do sebe i tréninkové cyklování, takže když například jste u ledové vody a chcete si třeba necítíte se na to se ponořit celý, nebo máte třeba v rámci otužování odpočinkový den, třeba vaše frekvence, ať už je to jednou, dvakrát nebo třikrát týdně s nořením se do ledové vody, když ji máte jakoby už naplánovanou a tady tohle ponoření by vám do plánu nesedělo, tak určitě možné, stejně jako třeba u procházky v lese, tak smočit jenom třeba právě nohy. Už tohle je vlastně forma chladové terapie, která má cenu a můžete tím inspirovat vlastně i třeba vaše okolí, které se celý nořit nechcou, ale toto je forma, kterou vlastně zvládne velká většina lidí. A hnedka taky cítí ty výsledky. Cítíme se dobře. Tady trochu z druhého webináře procházky na vzduchu, kde my můžeme přidat intenzitu jednoduše tím, že jsme tam déle. To, že nám někdy vlastně víc zima, nemusí znamenat nutně, že to lépe funguje. Máme hlavně tady těch dalších pochodů, tenhle je třeba opět na Sněžku, tak zkušenost tím, že když se vydržíme soustředit a mít tu mysl vlastně sami v sobě, ať už naplno nebo částečně, třeba v hovoru s kolegou nebo s kamarádem, tak je nám zima mnohem méně. Je to jedna vlastně jako takový, řekněme, biofeedback, zpětná vazba, protože pokud se přestanou soustředit úplně, tak mi většinou začíná být zima poměrně rychle a ne vždycky se z toho člověk pak dokáže dostat zase zpětně tím soustředěním, takže to vlastně takový dobrá vlastně, jak říkám, zpětná vazba na to, jak dokážeme vlastně to soustředění v sobě udržet. Co se týká, řekněme, vyloženě takových výkonnostně laděných metod nebo možností, tak když chodíme ven do chladu, tak my se můžeme ať už předtím nebo v některých případech potom, tak použít vlastně některé doplňující metody. Já vidím, že posíláte komentáře, skvěle, tak se na ně hnedka podíváme. Můžete použít doplňkové metody. Já třeba, když přicházím z té ledové procházky například ve městě nebo kolem domu, nějaké kratší procházky třeba řádu minut nebo nižších 10 minut, tak poté využívám, když to chci stížit, například studenou sprchu. Je to zajímavá možnost, jak přidat intenzitu, protože vy se vlastně vrátíte zvenku, kde je vám jako trochu zima, vnímáte to, ale tím, že víme, že vzduch je asi 25krát méně vodivý než voda, takže na něm vydržím výrazně déle a
pokud na tom vzduchu vyloženě nechodím hodiny a hodiny a nepotřebuju se zahřát intenzivně nebo zase v rámci mé vlastní nějaké pokročilosti otužilecké, tak můžu poté například už v bezpečí doma, pokud se na to cítím a chci si tu dávku vlastně zintenzivnit, tak z té procházky můžu jednak buď skočit do ledové sprchy. Zajímavý zážitek, protože ta sprcha nějakým způsobem vám pomůže se zahřát. Pokud samozřejmě byste se vrátili promrzlí, tak úplně nedoporučuji na sebe ještě lít studenou vodu, nebo pokud byste to vyloženě chtěli zkusit, tak klidně takhle jenom na konce končetin. Ale prakticky, pokud přijdete zvenku a cítíte se skvěle a chcete si třeba udělat intenzivnější trénink, právě tu intenzitu přidat, tak můžete zkusit ať už částečnou nebo celotělní úplně ledovou sprchu a zkusit, jak ten organismus bude reagovat. Může se stát, že se klidně začnete třást, to není špatně, víme celkově, že třes vlastně souvisí v těle s tvorbou tepla, takže každý jsme zase jiný, každý má tu hladinu třesu jinde, někdo třeba se netřese prakticky vůbec, u někoho přichází ten třes dřív, není to dobře nebo špatně, jsme prostě každý jiný, každý máme nějaké svoje biologické mechanismy a můžeme sledovat, že vlastně třeba u té ledové sprchy po ledové procházce, tak aniž bychom se museli nořit do ledového jezera, tak zase si dokážeme přinést takový poměrně dost intenzivní chladový stimul. Já ještě teďka v návaznosti zmíním ledovou kostku, která se dá taky kombinovat. Takže my, když mluvíme o chození venku, tak zase, když přijdu z té procházky, nemusí být zrovna takhle v zasněženém lese, ale když je to třeba právě přijdu zvenku z venčení psa se smetím a tak dále, jak jsme o tom mluvili, tak můžu tu intenzitu ještě navýšit tím, že si pak zase vyndám svou oblíbenou ledovou kostku z mrazáku a natřu si z ní, ať už právě ten pršek těla, o kterém jsme mluvili i u toho otužování ve vodě, tak vlastně stejné části těla můžu vystavit té ledové kostce a natřít se jako takovým velkým ledovým mídlem tady v těch horních částech, kde sílí ten takzvaně hnědý tuk, který nám mimo jiné pomáhá vytvářet teplo, vytvářet tepelnou energii a je v něm hodně elektráren buněk, zvaných mitochondrie. A nebo my můžeme použít taky kromě tady toho vršku těla i na další části, většinou preferujeme ty velké svalové skupiny, které dobře snáší chlad, například stehna. Můžete zkusit tu ledovou kostku i na části těla, které například jsou o něco citlivější, což bývají boky, bývají to části těla v podpaží, třísla, kde buď to tělo nějakým způsobem je celkově citlivější, anebo třeba tam prochází vlastně velké žíly, které zasvojí krví tu danou končetinu a tam vlastně může dojít k tomu, že efektivně schlazujete tu krev, ať už vlastně na ruce kousek u podpažních jamek nebo na nohách na tříslech, že tam můžeme efektivně otužovat ledovou kostku díky právě tomu proudění krve, kde tu krev tam schlazujeme. Kombinovali jsme nebo mluvili jsme o kombinaci chladové procházky právě s ledovou kostkou nebo případně se sprchou. Když máme tady ty možnosti A, B a C, tak nejenom AB a AC jsou kompatibilní, my můžeme vlastně zkombinovat i ledovou kostku a sprchu. Možná bych ještě dodal tady na té fotce, to je z natáčení našeho online kurzu chladové terapie, jinak tu ledovou kostku většinou si ven nebereme, takže ledová kostka většinou slouží právě k použití ve sprše, v domácím prostředí, když chceme koncentrovanou zimu. No a přesně tu koncentrovanou zimu si můžeme dopřát ideálně po ledové sprše, takže když jste třeba fanoušci zimního noření a ať už v létě nebo v zimě, buď nemáte vlastně místo, kde byste se ponořili, nebo třeba nemáte časový prostor zavítat k ledovému jezeru, tak můžete velmi jednoduše zkombinovat třeba i prodlouženou ledovou sprchu s použitím právě té kostky. Pokud byste chtěli být vyloženě výkonnostní otužilci, tak se to dá střídat i v
modelů jedna, druhá, to znamená, dám si velmi ledovou sprchu, co to jde. Potom použiju ledovou kostku na právě tady ty horní části těla, případně na libovolné další, a pak to zakončím zase ještě ledovou sprchou, což je vlastně postup, který velmi často může vyvolat právě třas, chvění, což zase není špatně, svědčí to o tom, že toho chladu byla větší dávka, že tělo se potřebuje intenzivněji zahřát a tím pádem vytváří víc energie. Určitě je potřeba dodat, že tady u těch intenzivnějších metod tak jednak se předpokládá předcházející chladová průprava, takže už tyhle ty metody děláme na úrovni, kdy se cítíte velmi komfortní s chladem a zase jako vždycky přidáváme postupně pozvolná, takže než si budu dávat superledovou sprchu, pak se natírat ledovou kostkou a pak si zase budu dávat prodlouženou nebo i kratší už potom ledovou sprchu, tak je dobré, abych doopravdy znal sám sebe a měli bychom předtím vědět, že to pro ten organismus to nebude přílišný šok. Takže podobně jako když poprvé jdete do ledového jezera, tak ono se nedá dopředu předpovídat, jaké to pro vás bude, pro váš individuální organismus. Ze zkušeností víme, že většinou to bývá příjemná zkušenost, hlavně pokud nás ten chlad láká. Takže i u tady těch domácích metod, které vlastně nějakým způsobem napodobují ty intenzivní venkovní ponoření, samozřejmě třeba ne v takové intenzitě, ale zase v trochu jiné formě, tak taky přidáváme pozvolna a řídíme se zdravým rozumem, ze začátku raději míň a postupně přidáváme, ale pokud jsme na to připraveni, tak se zase nemusíme držet zpátky a můžeme zkusit právě i pomocí příklad této domácí metody si dát takovou vyšší chladovou intenzitu, která nás skvěle připraví pak třeba na ty ponory venku v zimě. Tak, já se podívám do chatu. Klidně můžete mezi tím pozdílet ať už do chatu, nebo potom určitě i hlasově zkušenosti s třeba některými intenzivnějšími formami. Pokud se chcete na něco zeptat, klidně tady k té kombinované metodě ledové kostky, sprchy nebo i s procházkou, jak jsem o tom mluvil na začátku, tak určitě klidně taky, pokud už máte s těmito různými, ať už s těmito nebo s nějakými dalšími formami kombinování různých tady těch chladových metod, tak určitě taky můžete pozdílet, ať se dozvíme, jak praktikujete, můžete inspirovat i ostatní. Můžeme se takhle vzájemně o něco obohatit. Tonda píše, mně dělá mnohem větší problém vlézt pod sprchu, než jít například do studenější vody v rybníku, i když v rybníku je to studenější. To je dobrý bod, Tondo. Určitě na tom je pěkně vidět, že jsme každý jiný a někdy to tak doopravdy bývá. Dokonce, když se zeptáte takového typického českého zimního plavce, tak ten vám pravděpodobně řekne, když vemu nějaký průměr nebo standard, tak jak jsem se s nimi aspoň setkal já, tak většina zimních plavců vlastně třeba nemá rádo ledové sprchy, nebo říkají dokonce otevřeně, že ledová sprcha je studená, proto ji nedělám, což zní poměrně vtipně v kontextu lidí, kteří vlastně v zimě sekají díry do ledu nebo plavou vlastně v tekoucích velmi ledových vodních proudech, ale ano, na tom je vidět, každý jsme jiný a vlastně i ten chlad vnímáme individuálně. Díky za tenhle ten komentář, Tondo. Určitě dobré sdílení. Tak a Dominik říká, prohrál jsem sázku s kamarádem v říjnu a musel do řeky. Zalíbilo se mi to a od té doby chodím pravidelně dvakrát týdně a je to fakt super. Začínal jsem i na jedné minutě, teď naposledy 7 minut. Studenou sprchu, ale nemám moc rád, příjemnější a přirozenější je pro mě ta řeka. Výborně, takže významově podobné sdílení, takže i Dominik se přidáváš radši ten celotělní ledový ponor, který teda u Dominika k němu došlo vlivem sázky, takže ještě, že si ji nevyhrál, skvělá vlastně, skvělá cena, nebo de facto si tu sázku vyhrál ty, protože si získal zkušenosti s tady tohle velmi cenou metodou, takže výborně. Určitě studená sprcha ani žádná jiná metoda chladové terapie není pro každého, takže proto neustále říkáme, zkoumejme se, zjišťujme, jaký formy jsou nám příjemný a co pro nás osobně vlastně bude nejzajímavější.
A zase upozorním i na tom, co tady říkal, nebo co píše Dominik, tak vlastně tady krásně vidět ten poměrně rychlý nárůst, protože rychlý myslím tím, že to netrvá roky a roky, ale že jsou to třeba řády měsíců, někdy týdnů, ale nezáleží na tom, aby to bylo co nejrychleji, ale záleží na tom, že vidíme doopravdy ten velký progres nebo růst, takže jak píše Dominik, tak začínal na minutě, asi taková sázková doba a teďka se dostává třeba k 7 minutám, ono samozřejmě ta teplota vody se mění, mění se naše jako nalazení, myšlení, každý den se cítíme jinak, v každém případě, když vidíte tu stoupající tendenci do nějakého bodu, není potřeba samozřejmě to prodlužovat neustále, ale když vidíte, že jste se posunuli v té otužilosti takhle postupně, tak určitě je to velmi motivující faktor. Jirča píše, dobře, zkusím teda ten ponor taky, ať mám porovnání se sprchou. Super, výborně. Jste pánové Jirču pomohli inspirovat a o tom to tady je, výborně. Jirča klidně pak postní nějakou zprávu do na Facebook skupinu Masarykovy univerzity, jestli tam si a pánové třeba i z toho budou mít dobrý pocit, že ti pomohli se inspirovat, nebo můžete pozdílet společně nějaký úvodní nebo pokročilý tipy, triky, jak na to. Vlastně ty si, Jirčo, psala předtím, že nevíš úplně, jak na to, takže pánové klidně i můžou s tebou pozdílet, jak to dělají třeba oni, jak se třeba Dominik dostal od 1 minuty až třeba k 7. Ano, jestli přežiju, dám vědět. Základ úspěchu, přežít. Výborně, tak. Tady máme akční kroky, tak to má být. A půjdeme postupně dále. Chtěl bych zmínit to, že čím je ta forma vystavování se kladu intenzivnější, tím může být potřebnější různá forma přípravy, takže různé rozdýchávací dechové techniky. Tak můžou být velmi, velmi užitečné. Já třeba před těmi intenzivnějšími ponory, tak vlastně ne, že bych to vyloženě potřeboval, ale vlastně spoju to i s dechovým tréninkem, třeba s tréninkem maximálních nádechů nebo zádrží dechu, ať už v nádechu nebo ve výdechu. Zmiňovali jsme na jednom z úvodních webinářů vlastně Wim Hof metodu, takže možná někteří z vás znáte Wim Hof dechovou techniku. Jenom řeknu, že ten maximální nádech a uvolněný výdech vlastně jsou jenom jedna z forem rozdýchávání se. Ty další jsou takové, které si teďka v krátkosti zkusíme, abyste měli vlastně nějaké srovnání s tím, co ještě se dá dělat v rámci rozdýchávání. Pojďme se jenom posadit takhle uvolněně, ideálně třeba s opřenými zády, abyste eliminovali nějakou možnost, jak spadnout. Může se vám to trošičku zatočit hlava, ukážem si jenom takovou krátkou ukázku, protože spousta z vás určitě tyhle ty cvičení už cvičilo. Jde o to, že vlastně ta forma hyperventilace, jak tomu říkáme, která se používá u Wim Hof dechové techniky, tak je jenom jedna z možností. Je to vlastně maximální nebo takový velký nádech a výdech uvolněný. Tohle ty dýchání, který používá právě Wim Hof dechová technika. A my, když si hrajeme s nějakým rozdýcháváním před zádržemi dechu, ať už v nádechu nebo ve výdechu, tak máme další možnosti, jednou z těch dalších možností vlastně dynamický nádech i výdech, stará yogická technika a má tu výhodu, že nám vlastně víc procvičuje bránici, protože ta bránice jakoby pulzuje, takže i když si posadíte ruce na právě oblast bránice, tak můžete vnímat, jak tam bude pulzovat. A velmi jednoduše, krátce, rychle, ostře nadechujeme a krátce, rychle, ostře vydechujeme. Asi takto. S
můžete cítit právě pod tou rukou, jak se tam ta bránice napíná, zase uvolňuje, jak maká s nádechem a s výdechem. Takže tady tohleto zrychlené dýchání, jak můžete použít i jako rozdýchání třeba před sportovním výkonem, protože aktivuje nervovou soustavu, může nám pomoct nejenom díl vydržet v chladu, ale i díl vydržet třeba u sportovního výkonu. Třetí logická možnost, my jsme měli aktivní nádech a pasivní výdech. Měli jsme aktivní nádech, aktivní výdech. A teď nám zbývá asi poslední pasivní nádech a aktivní výdech. To je technika, kterou já rád cvičím třeba i u běhání, kdy se nadechujeme relativně jemně a pak vydechujeme silněji zase s napětím jakoby, nebo z té bránice, snažíme se ze sebe jakoby, ten vzduch vyrazit. Takže tímhle způsobem můžete taky připravit organismus na akci tím, že ten výdech provádíte zase s nějakým zvukem, tak celkově dáte zprávu svému organismu, že se má aktivovat, protože zvuky, použití různých zvuků, tak je velmi silným vlastně aktivátorem nebo modulátorem nervové soustavy celkově toho našeho stavu, ve kterém jsme. Možná jste viděli nebo sami praktikujete v rámci Wim Hof metody takové cvičení, kterému pracovně říkáme hu, ha, kde se používá vlastně hu, ha, takový, řekněme, silný výdech, což je zase ten princip využití zvuku. Tady to hu, ha se většinou používá právě na, řekněme, nějakou formu zahřátí po té, co se z toho chladu vystoupíme nebo vynoříme. My jsme předtím mluvili o těch metodách na, řekněme, před tou chladovou seancí, takže i tam ale nám může pomoct zvuk, právě různé formy syčení, takové ty zvuky, které zní principiálně agresivně, tak zase nám pomáhají se aktivovat, nastavit do té takzvaně sympatické nervové aktivace a pomoct nám ten organismus vybudit jeho skryté síly a pomoct mu právě v tom chladu déle vydržet. Jinak nedoporučujeme příliš dělat žádná rozdýchávací cvičení už v té vodě jako takové. Tam naopak je ideálem, když se děje to, že se dýchání samo o sobě sklidňuje. U třeba účastníků našich workshopek, tak vnímáme, že člověk poté, co projde tou úvodní aklimatizační fází, kdy třeba může docházet i k té nechtěné nebo neřízené hyperventilaci, kdy organismus se jaksi vhozen do nějaké nové nečekané situace a dýchá mnohem intenzivněji než běžně, tak vlastně poté dochází k tomu, že to dýchání se stabilizuje a vlastně stává se je velmi jemným, což je takový náš ideál. Ale samozřejmě, pokud vám pomáhá dýchat víc, jakoby udržovat aktivitu toho organismu i právě v průběhu toho ponoření jako takového, tak to není problém. Pokud se nedá o nějaké velmi intenzivní rozdýchávání, jako jsem ukazoval předtím, tak nějaká, řekněme, umírněná forma je v pořádku, ale takovým ideálem, pokud zase se nesnažíme o co nejvyšší výkon, tak za mě by bylo dýchat právě velmi jemně a v té vodě se co nejvíc uvolnit, vlastně relaxovat, užít si to už potom po té úvodní přípravě. Tak. Vděčnost, závěr. Chladové terapie je určitě skvělé mít neustále na paměti a internalizované nebo v sobě zvnitřněné tady to pravidlo, že chlad je velký učitel, máme před ním respekt a úctu, takže zároveň i třeba nějaké gesto vděku tomu, že jsme se mohli s chladem chvíli kamarádit, tak je určitě na místě. Je to vlastně takový pěkný rituál, kdy vy před tou akcí, před chladovým vystavením se třeba právě venku v tom ledovém jezere, tak uděláte tady tu aktivační dechovou techniku a poté zase to nějakým způsobem uzavřete už tak jakoby víc vnitřně sami v sobě a to nám umožňuje nějakou, řekněme, pohled zpět, jak intenzivní nebo méně intenzivní ta seance s chladem byla a pomůže nám vlastně těšit se na tento ucelený proces i příště.
Tak, když dáme závěrečné sdílení otázky a odpovědi, tak ještě bych zmínil, že až se někdy přiblíží léto, což zatím z předpovědí počasí ani reality za okny úplně tolik nevypadá, u nás tady v Praze ještě dneska sněžilo a ne úplně málo, možná to máte za okny u vás doma podobné. V každém případě, i kdy až přijde léto a bude horko, tak nám pomůže zase udržovat kondici na další zimu. Různé formy domácí chladové přípravy, a protože ta sprcha už nebude tak intenzivní, jako je třeba v zimě, anebo někteří z vás, jak jste postovali, tak třeba studenou sprchu nemusíte. Je vám příjemnější to celotělní ponoření. A my tady můžeme udělat aspoň lokální ponoření právě například ve sprchovém koutu, kdy si takto, jak jsem zmiňoval už na prvním workshopu nebo webináři, vložíme ruce do ledové vody, do vody s ledem, můžeme tam vložit právě i nohy. A to je jedna z metod, kterou já sám jsem praktikoval hodně intenzivně, předtím, než jsem se zase intenzivně začal nořit do ledových jezer, a výrazně mi pomohla vlastně si ty ponory víc užít. Takže ať už jste kdekoliv, třeba Irčo, v rámci přípravy, tak můžeš zkusit právě tady tu metodu ledového kyblíku, pokud už si neříkala, že ji praktikuješ, a připravit vlastně tady ty končetiny, na kterých nám je stejně nejvíc zima, postupně na to, aby byly odolnější, aby si víc zvykali. Takže poté, když třeba celé léto se připravujeme i tímto způsobem, i když třeba neděláte ledové sprchy, nebo vám nevyhovují, tak když se na podzim zase vracíme k ledové vodě třeba standardněji, samozřejmě přes léto přes zůstaneme do zahraničí nebo do hor, kde třeba ta voda je ledová, tak využijeme příležitosti, ale třeba už to nebude tak časté jako teď přes zimu, takže ledový kyblík stále s námi v létě a pak zimě nám pomáhá zase najet na tu naši třeba tuto zimu zavedenou otužovací linku. Takže blížíme se ke konci, já bych jenom si dovolil pár poznámek nakonec. Expedice Sněžka je jedna z eventů, který děláme. Vodíme vlastně výpravy takhle v kraťasech na vrchol Sněžky v zimě s teplým oblečením, ale v batohu na zádech. Máme tady tradici těchto expedic už spoustu let a jsou velmi populární u lidí, kteří se nebojí ukázat nebo dokázat něco nevšedního a prolomit, řekněme, nějaké domnělé limity, které leží jenom v naší hlavě. Teď aktuálně píšeme knihu o chladové terapii, vlastně první českou knihu o utužování zase z našich dlouholetých zkušeností. Píšu primárně já, ale některé kapitoly bude přispívat i právě kolegyně Veronika, která už má jednu velmi úspěšnou publikaci, a to je Hořč pomalu. Nemohu nezmínit chladovou terapii jako volitelný předmět na sportovní fakultě, který právě povede Katka, která tady dneska už se ptala párkrát, takže můžete využít i tady té možnosti vlastně nově chladová terapie jako volitelný předmět. Předpokládáme, že od podzimního semestru, až bude zase zima, a doufáme, že už bude možné se opět setkávat. No a já vás zdravím za náš tým Code of Life. Řekl bych, že jenom dodám, že u nás na blogu pro vás pravidelně publikujeme různé články o chladové terapii, spoustu dalších tématek, takže můžete zavítat na codeoflife.cz a zadat do hledáčku, ať už jsou otužování nebo dýchání, spánek, strava, doplňky, cokoliv, co vás bude zajímat. A pro vážné zájemce o chlad, tak máme online modul Začínáme s chladem a otužováním, který najdete, když zadáte Google Code of Life a začínáme s chladem. To velmi kompletní modul, průvodce i s videí, s praktickými cvičeními, které zhrnují všechny vlastně formy chladové terapie, které bychom na začátek měli znát, a obsahuje poměrně podrobný videoinstruktážní materiál právě k různým dechovým a zahřívacím technikám, které se nám vlastně hodí, ať už před nebo po otužování. Takže tady něco málo z našeho webu. Vidíte, že chladová tematika všude s námi. A to je za mě všechno. Já jsem moc rád, že jsme tady dneska spolu strávili téměř hodinku, řekli si zase něco málo o chladové terapii, společně se pobavili, inspirovali se, a teďka na závěr určitě máme opět možnost, jak se ještě
si říct pár věcí nebo pozdílet zase některé své zkušenosti. Vidíte, že to velmi dobře funguje, že stačí, aby jsme se takhle začali bavit a už vidíme, jak kolegové sdílí, jakým způsobem vlastně nám roste otužilost, roste třeba i zájem o ochlad a jak se nám zlepšují nejenom čísla, věřím, ale hlavně i pocit z toho, že na sobě pracujeme, že vlastně jako nám rostou nejenom ty časy, ale roste i ten pocit, který z toho otužování máme. Takže takhle zatím vše za mě a určitě otevírám diskuzi, pojďme se pobavit, Káťa určitě bude chtít dodat ještě nějaké závěrečné slova a potom se můžeme pustit do otázek, odpovědí, komentářů a diskuze. Já bych chtěla v prvé řadě moc poděkovat Liborovi za hezkou přednášku a vám, že jste se zúčastnili. Já jsem strašně ráda, že tu proběhlo to sdílení, protože si myslím, že je důležité se tak nějak socializovat, aspoň takto, když už nemůžeme face to face, takže jsem ráda a určitě třeba i do budoucna se nebojte se ozvat a klidně si zapnout kamery a můžeme si tady společně ty zážitky pozdílet, takže za všechno vám moc děkuju. Já asi, co bych řekla na závěr, tak vás zvu na další webinář, který vlastně bude příští čtvrtek zase v těch 6 hodin. Já osobně jsem úplně překvapená, kolik z vás si z toho asi teda něco odneslo nebo se třeba zlepšilo a tak dále. Já jsem se tolik nezlepšila, ale úplně jste mě namotivovali se zlepšit více a já si myslím, že jsou tam nějaké dotazy, takže bychom mohli vlastně přejít na ně. Takže vám moc děkuji všem a mějte hezký večer. Já bych chtěl ještě poděkovat i Kátě, i Nikče za organizaci, i za tu práci třeba na sociálních sítích, takže samozřejmě proto, abyste se u nás dozvěděli, že tady vůbec probíhá nějaká aktivita, tak samozřejmě bylo potřeba vyvinout nějakou činnost i v rámci sociálních sítí a tak dále, takže už je díky tady za tu pomoc se spolu pořádáním a tím, že tady můžeme takhle se společně sejít. Tak a už vidím, že píše Vojta a možná ještě tady máme nějaký komentář nahoře. Výborně. Tak. Ano, měla bych dotaz, jak by se měl správně pohybovat srdeční tep při a těsně po otužování? To je dobrá otázka. Ono většinou ne úplně každý si měří srdeční tep v průběhu nebo po. Je logické, že v průběhu vlastně té chladové seance, tak bude dost záležet, jakou děláte formu a v jaké jste fázi. To znamená, třeba v té fázi, kdy se teď ponořím do ledového jezera, tak samozřejmě ta srdeční činnost bude vyšší a v průběhu se bude postupně snižovat do klidu. Já vám teďka nechci dát úplně konkrétní čísla, protože to je velmi individuální, stejně tak, jako když měříte na Oura Ringu, já třeba měřím takhle, nebo mám výsledky průměrného a nejnižšího srdečního tepu vlastně z každé noci, takže vím, jak se pohybuju v té nejvíc klidové fázi. V průběhu otužování, zase když se změříte, tak to můžete postupně srovnávat, ať už třeba se měříte i v průběhu noci nebo v nějakých klidových fázích přes den, nebo naopak těch víc stresujících, tak si to můžete srovnat, ale neřekl bych, že jsou tam konkrétní čísla, který bychom se měli nějakým způsobem snažit dosáhnout nebo které bychom měli splňovat. Ale celkově chladová terapie by měla podpořit tělo v tendenci mít ten i klidový srdeční tep a vlastně i ten v akci nižší. Je to vlastně na z pozitivních jevů, který pozorujeme třeba u vytrvalostních sportovců, tím, že jich jako ta klidová tepovka je samozřejmě nižší a pak považujeme tenhle ten jev za pozitivní jednak pro zdraví, že srdce vlastně musí méně pracovat nebo méně se namáhat a je to spojeno i pak s vyšší výkonností. Ale zase nejsou tam žádná dogmata, takže postupně, pokud třeba začínáte někdo se otužovat, tak máte chytré hodinky nebo jiné chytré přístroje, Oura Ring, jak se měřit, tak můžete si udělat takový pokus a zkusit změřit, jak jste na tom teď v průběhu dne, jak na tom budete třeba za 3 měsíce nebo za půl roku s frekvencí srdečního tepu. V případě ještě jeden zajímavý pokus, pokud si měříte tep ráno nebo máte nějakou možnost jako měřit právě grafem v průběhu noci, tak zkuste si před spaním dát nějakou formu chladové terapie, ať už třeba jenom ty končetiny, ledový kyblík nebo nějakou celotělní formu,
s dostatečným odstupem od toho spánku a tak, aby nebyla příliš intenzivní, aby vás příliš nepozbudila, ale pak můžete sledovat, co se děje vlastně s tou srdeční činností. Srovná to třeba s dnem, kdy toto neuděláte, kdy tu chladovou terapii nemáte. Zase dá se to pozorovat i tímhletím způsobem. Takže to byl dotaz k srdečnímu tepu. Vojta píše, zeptal bych se, jaký má přesně efekt zimní čepice. Tak, zimní čepice, kulich na hlavě při ponorech. Díky a jestli to doporučujete. Občas vidíme takové vtipné scény, že vlastně někdo jde nahý do vody a má na hlavě kulicha. Jedna z jako, možná taky trochu vtipných odpovědí, ale je to, že to mají kulicha kvůli tomu, aby jim nebyla zima. V praxi vlastně hlavou odchází nejvíce tepla. Mě třeba pobavila jedna vtipná scéna, která ale zase je biochemicky velmi logická. Jeden můj kamarád, s kterým jsme byli kdysi v sauně, tak měl kulicha i v té sauně, což občas taky vydáváme, protože právě ta tepelná výměna skrz hlavu nebo to, že z té hlavy sálá teplo, tak může být v některých tepelných situacích poměrně intenzivní, takže můžete to sami vyzkoušet, když si vezmete vlastně čepici do vody. Já třeba osobně jsem takový minimalista, já nepoužívám moc těch pomůcek vlastně ani na tu sněžku, kde drtivá lidi nosí čepice, když se vydáváme, jak se říká, nahoře bez na vrchol, tak tu čepici nepoužívám, spíš kladu důraz na to, abych si otužil dostatečně hlavu, což jsem jednu dobu dělal i dost takovými, řekněme, intenzivními metodami, že jsem používal ten ledový kýblík i na hlavu, takže jsem se předklonil a vlastně do toho kýblu s ledem jsem ponořil vlastně tady třeba ten vršek hlavy, což je mi přineslo jedny z nejintenzivnějších pocitů, které jsem měl, že tam jsem to nevydržel minuty, ale spíš jako doopravdy sekundy. Ale zkuste čepici na hlavě, možná vám bude méně zima, je otázka, jakou filozofii k tomu chcete zaujmout. Moje taková jako sportovně výkonnostní filozofie je prostě všechno nacvičit co nejlíp, aby to tělo si stačilo samo, ale samozřejmě, pokud nemáte extrémní výkonnostní ambice v chladu, tak je úplně v pořádku zkusit čepici a třeba i do té vody nosit, protože si myslím, že vám třeba pomůže právě se cítit, nebo může vám pomoct se cítit komfortněji v té vodě. Možná třeba zase je to něco, nějaký další humorný subjekt mezi přáteli, protože občas třeba když takhle asi, jak jsem to komentoval na začátku, když vidíte někoho, kdo se noří v plavkách, v čepici do vody, tak může dát příčinu k různým zábavným konverzacím. Takže to máme kulich do vody. Pokud máte ještě nějakou otázku nebo sdílení, tak určitě jsem s ním, jak se říká, víc hlav, víc ví. Máme spoustu různých možností ve světě otužování, to by většinou mohli no, měl nějaký dotaz, protože... Metody. Ano, poslouchám, Jitko. No, mně se stalo, když jsem pak v té zimě chodila vlastně častěji, že mi jak kdyby mě připadalo tepalo nebo prostě tíkalo ve svalu na stehně a předtím jsem to moc nepozorovala. A právě když jsem omezila tu intenzitu, tak se to jak kdyby zlepšilo, ale nejsem si jistá, jestli to teda bylo přímo tím otužováním, a nebo jestli jsem třeba nepřehnala ten čas, že se toto vyskytlo. Že si vnímala jakoby takové cukání nebo vibrace ve svalu na stehně. Jo, přesně. To je zajímavý jev, s kterým já jsem setkal osobně, taky se mi to v některých fázích stávalo, mluvil jsem o tom i s některými klienty. Nemám ale zatím dořešené, čím to je, co se v tom svalu děje. V některých případech to může být jako trochu nepříjemné. Jak říkáš, jako když si Jitko, pardon. Jak říkáš, Jitko, když si snížila tu intenzitu, tak se vlastně jakoby ten pocit nebo tady to cukání zmírnilo nebo zmizelo vůbec, nebo zmizelo úplně. Já osobně jsem, mám tu zkušenost, že když se opakovaně objevuje nějaká nečekaná nebo trochu záhadná záležitost, tak nás to někdy třeba tak trochu zkouší, jako co uděláme, nebo jestli to vydržíme, nebo jestli dokážeme se tomu nějak přizpůsobit třeba snížením té intenzity, takže nemám konkrétní důvod, proč se to děje. Beru to většinou jako nějaký signál těla nebo možná nějakou hru, kterou občas nám to tělo hraje,
A pokud to není samozřejmě něco, co by nějak omezovalo funkčnost nebo volalo po nějaké větší péči, tak to nechávám, buď, jak říkáte, snížím prostě tu intenzitu, nebo to nechám tak, jak to je a třeba to jenom jako pozoruju, sleduju, že je důležité, že to nějak neomezuje tu funkčnost a pokud je to nepříjemné, tak samozřejmě je velmi dobrý nápad snížit intenzitu a počkat, co se děje, protože ono vždycky, to může být souhra víc faktorů, jak prostě ano, může to být otužováním, nebo nemusí, nebo to může otužování a kombinaci x faktorů, včetně naší jako psychiky, naladění, celkově, co se jak se odehrává, že následkem různých fyzických pohybů, tréninků a tak dále, takže ten obrázek je v tomhle poměrně komplexní. Taky znám ten pocit, je zajímavé, že to bývají často podobné části těla, protože myslím, co si pamatuju, tak mi taky vibrovalo stehno. Super, děkuji za odpověď. Určitě. A výborně. Tak, super. Máme tu otázku. Zajímalo by mě, jak velký vliv má na celkovou odolnost, když si při celotělním ponoru nechávám dlaně nad hladinou, když mi velmi vadila následná zhoršená motorika prstu, když si dlaně nechávám nad vodou, vydržím déle a tento problém mi odpadá. Dobrá otázka. Když zase se utužujeme za tím cílem mít prostě příjemnou zkušenost, uvolnit se do toho, cítit se potom dobře, tak samozřejmě pokud evidujete, že ty ruce nebo ruce ven z vody, takže vám můžou pomoct mít ten zážitek příjemnější, tak ano, jak jsem říkal předtím, já třeba jsem příznivec ty ruce mít ve vodě, protože oni jsou důležitou vlastně součástí odužování toho celého organismu, ale samozřejmě pokud máte tento dobrý důvod, to znamená, že pak třeba vám vadí z ať už psychologických nebo nějakých reálných důvodů snížená motorika, což samozřejmě nemusí být příjemný pocit. Je vám třeba zima až do nějakého nepříjemného bodu a tak dále, tak určitě venku mít můžete. Není to určitě žádný funkční problém. Pokud vám to zlepšuje vlastně tu celkovou zkušenost, tak ve vašem konkrétním případě si myslím, že je to dobrý nápad, jak o tom mluvíte. Můžu ještě dodat, že doma klidně můžete zkusit tu metodu ledového kyblíku a zkusit ty ruce připravovat vlastně takhle odděleně, zvlášť, že zase v té ledové vodě nemáte ten zbytek těla, to by mohlo vlastně pomoct pak postupem času je navyknout na ten chlad i v průběhu právě toho celotělního ponoření. Je to nějaká cesta, nemusí být vždycky cílem se ponořit celý, možná vám to tak bude vyhovovat, dlouhou dobu mít ty ruce venku. Tak, dívám se. Tak, píše Honza, mě jednou natekly prsty na nohou, když jsem byl delší dobu ve vodě. Po nějaké době, co jsem vylezl, pět minut, teplotu vody nevím, ale bylo to v zimě. Natekly prsty na nohou ve vodě po nějaké době. To je jev, s kterým jsem se taky setkal, taky to nemám úplně, jak se říká, vyřešené, čím to je. Většinou ty, řekněme, nateklé prsty působí trochu jako, řekněme, nějaká zánětlivá reakce. Tam se nechci pouštět úplně do podrobností. Tím, že chlad zase záněty snižuje, tak se zdá trochu kontraintuitivní. V tom, jak já na to nazírám, tak když se nějaká taková situace opakuje, někdy to bývá krátkodobé, že se vám to stane několikrát třeba i za sebou a pak to nějakým způsobem odezní, taková to záhadná reakce, kterou vlastně bez nějakého bližšího, velmi specifického třeba lékařského jiného zkoumání vlastně nemáme moc jak odhadnout nebo spíš potvrdit si, čím to je nebo není. Takže doporučuji zase, můžete snížit samozřejmě intenzitu a pokud se to objevuje, ať už ve větší, menší míře, zase pokud to není vyloženě funkční problém, můžete se skrz to dostat, takže prostě pokračujete, čekáte, až to odezní. Samozřejmě pokud je to nepříjemné až příliš, tak snižovat intenzitu nebo třeba obměnit tu otužovací metodu, třeba i chvíli vyčkat.
v rámci třeba týdne, dvou, tady jako nemám konkrétní ověřený časový formát, ale pokud by to bylo vyloženě nepříjemné, tak doporučuji změnit tu formu chladové terapie a třeba si na nějaký čas odpočnout a zkusit, co se bude dít potom. Ale většinou z mé zkušenosti toto bývají krátkodobé věci, které vlastně za 2, 3, maximálně 4 odužovací seance tak by měly odeznít. Takže co se týká nateklých prstů, tak doufám, že vás to takto brzy přejde. Většinou to bývá právě takhle krátkodobě pomíjivé. Dobře, vidím, že už tady dalších otázek a komentářů nemáme, takže já vám děkuji moc za pozornost, jako říkala Káťa předtím, a budeme se těšit na vás, ať už u dalšího webináře, který bude taky takový víc dílecí, a pak u poslední závěrečného dílu s naším tajemným hostem, kterého myslím si, že většina z vás zná, a budeme se s ním bavit právě o to, s otázkách chladu, otužování a je to třeba nějakých psychologických linek, které s ním souvisí právě s přístupem, s odvahou a tak dále, což je tady pro toho hosta velmi typické. Výborně, tak my se s vámi za celý organizační tým loučíme a přejeme příjemný, něžně chladivý večer. Moc děkujeme, pěkný večer. Děkujeme.